večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás ve Slaném, začíná Šance. Všimli jste si? Všecko nový. Nová znělka, nová scéna. To je krása, co? Líbí? A nový brejle. Vím tady nové tváře se starými obličeji. A vidím paní s novým kokrélem. A tam vidím... Ne, pardon, já jsem myslel, že to je moje paní s novým pánem. Všecko, přátelé, všecko je nový, akorát my staří jsme zůstali. Mirku, Mirečku, než přijde Mirek, přátelé, rozjedeme to. Já zvu na jeviště taneční skupinu Torzo. Mirku, co děláš? To je, víš? Ale no, já poslouchám. To je Sky, děkuju. Zas to nepřehánějte, no. Ale jo, není to přehánět. Mirečku, to je co? Pocit, líbí se ti? Krása, to je nádhera. Samozřejmě tady všechno okolo se mi hrozně líbí teda. A jsem sousedce. Ty seš taková, ne taková, ty seš ta mladá nastupující generace, ty už na všechno máš odpověď. Hele, já jsem seděl v restauraci a tam jsem vyslechnul rozhovor nějakých chlapíků a oni neustále opakovali slovíčko rating. No, rating. Já čuměl jak blázen, nevím, co to je, vy to víte? Tam prošla krásná dívka, říká, ta má rating. Ta má rating, aby mohla mít rating. Tam se chlapi rovali, dávali si pěkně předržku. Tohle by mělo rating, čověče. A furt rating. Já myslel, že jsou někde schuchle, jako rating, jsem si myslel.
Co to je rating? To je strašně důležitá věc. Dneska máš takové přístroje, říká se tomu people metr. A to ti změří skoro přesně, kolik people metr. No, to ti změří skoro přesně, kolik lidí se na tebe zrovna kouká. Když si jim nelíbíš, tak přepnou na další program, když si jim zase nelíbí někdo jiný, tak přepnou na další program a takhle přepínají. A kdo nejdéle vydrží na obrazovce, tak má největší rating. Jo, sledovanost, no. Matko, jděte o toho aparátu pryč. Hejte, nepřepínejte nás, říkám. No, my budeme mít nízký rating, kam příště nás neuvidíte. No. Jen to s námi hodinku vydržte, když už jste si nás volila, no. My vám za odměnu, za to představíme koho. Dámy a pánové, přichází Leona Machálková. Jak vzácný dar mi byl dán, dar přízně tvé. Jsi můj pán, co dám ti já, jen úzkost mám, mě soudit smíš. Jsi můj pán, jen blízkost svou. Tedy, Leonko, nádherný, krásný. Nádhera. Přijímám. A my to myslíme upřímně. To byl Drákula? Ano, ano. No, nám by ta písnička mohla stačit samozřejmě, divákům taky, ale my jsme přesto na tebe nachystali takový překvápko. No, procházela jsi, prosím tě, někdy zdí? No, samozřejmě, že ne, ale viděla jsem, jak to dělá Copperfield. To je starý, Copperfield to je starý, to už,
před ním Faust proletěl stropem. No to, to ano, to je. To nic není. Ty neprojdeš zdí, ty projdeš, když budeš souhlasit s Klem. Wow. No. Co? No počkejte, ale já zítra hraju, to by asi nešlo. My víme, tu hezkou v Drákulově. To ještě musím užít. Hezka. No. Když se to nepovede, nebudeš se muset líčit. Rovnou můžeš rád ze šatny vlítnout na jeviště, rád tu zakousnutou. Ne, neboj se, my jsme se pojistili, pro tebe máme doktora. Nevážně, není to nebezpečný. Je to nebezpečný, právě proto se na to lidi těší. Protože je to nebezpečný, proto to bude mít vysoký rating. Yeah. Myslím, báječnou image. Neboj. To se bojím právě. Pečujeme o tebe. Pozvali jsme odborníky, přichází Pavel a Daniela. Ahoj. Hoďte kožíšci mezi nás. Ahoj, Pavle. Ahoj. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak jsem slyšela, jak vás tady straší. No maličko, ne, maličko. Nebojte se. Je sice pravda, že to dneska děláme poprvé, ale nemusíte se bát. To jsem v klidu úplně, to je v pohodě. Tak co, zkusíme to, jestli je možné projít tím sklem, pokud možno tak, aby se nerozbilo. Zkusíme to? Jo? Dobře, tak my vám nejprve ukážeme to sklo, abyste viděli, do čeho půjdete. My vám ho ukážeme, abyste si ho mohla prohlédnout, zkontrolovat, počukat. Byste se mohla podívat, kudy budete vlastně procházet. Sledujte, přátelé. Pojďte se, Mlono, nebojte se, pojďte se to zkontrolovat. My vám ho ukážeme i z druhé strany. Je to sklo? Je to čiré české sklo. Ty blázy, já bych tam kudy neprolez. I z druhé strany, s podivem. Sklo. Já doufám, že se nebojíte. Já doufám, že se nebojíte. To je, aby ty střepy nelítaly do publika. Vy se bojíte? No, tak přece jenom dneska to děláme poprvé, no. Co? Tak, já doufám, že všechno dobře dopadne. Tak, pojďte sem k nám. Tak, a co mám teď dělat? Vy se položte tady hezky na ten stůl. Dobře. Na záda si jenom. Já mám s dovolením podržet mikrofon. Mirku, buď tak hodný. Jo. Ano. Pohlídej nám ten mikrofon, ty se hezky. Položte. Tak. Ruce hezky podel, takhle. Podel těla. Tak já vás s dovolením vás urovnám. Tak Mirku, ty jsi připraven? Já jsem připraven. Dobře, já si myslím, že my tady máme všechno v pořádku. Daniel, jak to vypadá na druhé straně? Já jsem připravena, Pepičku, připraven. Je k nám vidět? Je. Dobrý. Je. Příprava hotová. Tak, já ti posílám zatím zdravou Leonu. Tak, můžeme začít, ano? Tak, 3, 2, 1, start! Úžasný. Přátelé, teď vám vrtá hlavou, jak prošla, že? Tak pro ty, kteří si myslí, že na to přišli, tím to zkomplikujeme, dávejte pozor. Teď se dívejte. Pardon? Šír mudrujte. Drží. Leona, Pavel, Daniela. A my teď na jeviště pozveme dvě půvabné zpěvačky. Ano, přichází Petra Janů a Marcela Holanová. Jsem jak šílená, bez vážných důvodů.
podzemí, kde oči onemí, všechno dát se smí. To je krása. To je rozkošný. To je nára, to je krása. To je... Co pak ten zpěv, ale... No. Petro, my jsme šťastní, že jsme vaši kamarádi. Jak to děláš, že jsi pořád takhle nádherná? To je tajle. Pořád ne. Ne? Pořád ne, pořád ne. Třeba ráno kolikrát vlezu do koupelny, kouknu do zrcadla a říkám, sice tě vůbec neznám, ale umeju tě. To není možný. A nebo dneska ráno, já chodím každý den do posilovny, tak sedím na tom rotopedu, okolo samý zrcadla, šlapu, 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 kontroluju tenisky dobrý, dres, to si hlídám, všecko pěkný, kouknu na hlavu. Petra. A kouká na mě politej čert. Ale... A Marcelko, jak ty pečuješ o figuru? No, tak... Já teda do posilovny nechodím. Ano, to je rozumný. No. Já si posiluju svoje sebevědomí, víš? Ano, ano. Takže já jsem si nedávno nechala udělat plastiku. Kde? Obličeje. Nejenom. Kdo jí prováděl tu plastiku? Jeden mladý výtvarník. A strašně se mu povedla, je krásná. Jo, víš? Jo, jo. Já ji mám pověšenou na zdi. A večer si bere. Portrét. Tak portrét a kdykoliv jdu okolo a podívám se na ten portrét, tak si říkám, takhle bych měla pořád vypadat. To by bylo dobré. Vypadáš pořád, pořád, Marcelko, opravdu. Že jo? Marca Holanová, Petra Janů. No... Nicméně dnes nás přišli do Šance navštívit naši kamarádi z divadla Spejbla a Hurvínka. Přátelé, jezdí po celém světě. Celý svět jim tleská. My máme strašnou radost, že se nám je podařilo ukořistit pro vás na dnešní večer. Takže přichází Helena Štáchová a Martin Klásek, neboli... Pan Spejbl a paní Kateřina.
Pane Spejble, co pořád děláte? Ale paní Kateřino, živím se. A jak? Aby řeč nestála. No poctivě, abyste se nebála. To jste si dovolil dost. Jo, co mě zbývá. Já bavím lidi, že aby se zasmáli. Vy jste se dal na politiku? Pro boha! Ale ne, takovej komik zase nejsem. Já pracuju na jevišti. No, to taky není nic moc. No. Víte, ono dělat veselý, to je někdy tak smutný. No jo, to je pravda. A jak si tohle to uvědomím, hlavně v noci, jo, tak to vám kolikrát slyším, jak mě hlodá červotoč. Víte, Pepo, váš problém je v tom, že vám chybí spřízněná duše. A jděte pryč. No jo, jste příliš jenom jeden. Mám kluka. Ale vy mi nerozumíte. Bojím se, že jo. Pane Spejble, 100 mužů dá dohromady leda tak průvod. No, nebo plnou hospodu. No vidíte to, ale jedna, jediná žena ta dá dohromady domov. Žena, žena, to je to, co potřebujete. Žene, žene. Hele, já už jaksi prošvihl ten pravý moment. Jako mladý jsem si říkal, ještě ne. A teď už zase, už ne. Hele, paní Katko, co vy? Vy jste nikdy nebyla zamilována. Ale jo. Jo. No jo. Jako holka jsem měla poměr. Co? Známost. Jo. S jedním archeologem. Ale byla jsem pro něj příliš mladá. Měl zájem jen o starý vykopávky. No jo, no. Ale kdyby vás viděl teď? Lichotníku. Hele, hele, paní Katko, kolik je vám vlastně let? No, jde mi na 50. A z který strany? Žertéři. Hele, nezlobte se, že tak naléhám. Ale naopak, nalehejte, nalehejte. Tak jsem to, ne to, proč vy nejste vdána? Ale prosím vás, co z toho? Nejdřív sentimenty, pak krátké momenty. A výsledek jsou alimenty. No právě, ono totiž nic není, jak bývalo. Už i ty svadební cesty jsou kratší. Ale zase jich je víc. No to je fakt. Víte, no. Pepo, já jsem došla k názoru, že i jeden chlap je na jednu ženskou víc než dost. Hele, i obráceně. I obráceně, paní Katko. No tak vidíte to. Když muž a žena chtějí, tak si nakonec i porozuměj. Dámy a pánové, já teď pozvu na jeviště svého přítele, můžu říct svého kamaráda. Je to italský zpěvák, hvězda italského populárního hudebního nebe. Já k němu jezdím, já se přiznávám, na prázdniny každý rok už. No, my si neuvěřitelně pokecáme. Sedíme na břehu moře a žvaníme hodiny, hodiny, o všem možným, o autácích, o sportu, o politice. Prosím vás, přivítejte ho obrovským aplauzem. Přichází pan Alberto Colucci. Alberto! Příteli, kamaráde, kolego. Madonna mia. Máš nádhernou kravatu. Krása. Ti piace? Ti piace? Ti piace la kravata? Buona, eh? Buona, buona, buona. Made in Italy. Made in Italy? Sì. Sì. Made in Bulgar. No, trochu vtip, že spíš pro nás, pro Čechy. Ale já mám tu čest tě, Alberto, dneska večer pozvat na večeři. Na večeři. Mangiare, mangiare. Mangiare, mangio bene io. Spaghetti al pomodoro, spaghetti alla bolognese. Velkou večeři. Chili mangiare. Un bene. Chili mangiare dopo. Oh no, půjdeme do hotelu, do Hiltonu.
Sí. Do Hiltonu, dáme si co chceš, dáme si špagety, jak ty říkáš. A kde jsou kanto no, špagety? No, můžeme si dát tresku, můžeme si dát rybičky. Co budeš štít, bude pouchat šampaňský. Jeminko, to já jsem pozval celou rodinu, to se budeš bavit, člověče, to jsi neviděl. A mám pro tebe jedno velký překvapení. No capito. U nás je novej, člověče, já nevím, kdo s tím nápadem přišel, ale je to krásný novej zvyk. Večeři platí host. Alberto Colucci. È sereno in un mondo che sa di futuro e futuro non ha. È sereno Pánové, já teď pozvu na jeviště svého přítele. Přichází Jiří. Vypadlo jméno, čuče. Hej, blbý. Jiří, hráli jsme spolu v divadle v Semaforu. Ne. Teď spolu hrajeme v divadle Jiřího Grossmana. Krampol, milostivá paní. To je nádhera. Přichází Jiří Krampol. Zdar. Dobrý večer. A zdar. Dobrý večer.
Já jsem tady tak neobratně sehrál etídu, že si nemůžu vzpomenout na jméno, ale teď to byla jenom etída, ale jinak se mi to stává normálně. Čože? Taky se ti to stává, ti vypadne jméno? Jméno? Mě vypadnou celý věty. Já kolikrát jsem někde a teďka vůbec nevím, proč tam jsem, ale jednu věc vím bezpečně, že bych měl být úplně někde jinde. To je teď můj případ. Jiří Krampol! No, tak já bych se vrátil s tou sklerozou k tomu jménu, jo, co se mi stalo. Minulej týden mě volal nějaký produkční, že má pro mě bezvadný kšeft dabinku, abych se podíval do diáře a pam, já jsem na dálnici a tě zavolám za půl hodiny zpátky, jestli můžu. Přijel jsem domů, našel jsem si v diáři, jakože můžu, pam, zavolám mu zpátky, no jo, ale komu? Tak pam, jak se ten chlap jmenuje? Kam Ježíš Maria má takový ptačí jméno? Strnat, stehlík, datel, drost, teď jsem všech si vzpomněl na všechny možný ptáky, které už neexistují. A víte, jak se ten chlap jmenoval? Kučera. Nebo jsem byl na tom náměstí, no, jak je tam, je to v ne, tam ne, tam, tam jsem jezdil dřív, teď už ne. Na tom, na, v centru, jak je tam ten chlap, ne, ten chlap, jak je tam na koni s tím kopím. Ne, s kopím. Co, ale ne, a vy víte to, vy víte tak, no, vy víte taky kulový, prosím vás. No, ale Václavák, no jistě, na Václaváku. A šel jsem tam do bijáku, do toho, no jak jsou tam si jeskyni ty rytíři a čekají, až bude českým národu nejúř, že přijedou v plný zbroji na pomoc. Teď po volbách teďka, že hned přijedou a přidají se k NATO. V tom... No to je v té jeskyni, jak jsou. Blaník, Blaníku. No, ježiš, kino Blaník, no, vy to taky nevíte, to je v kinu Blaníku. A potkal jsem tam kamaráda, pám, nazdar, já, spolužák, nazdar, já tě dlouho neviděl, jak se máš, pám, jak se máš ty, jak jsme si povídali, a pám, čečel, já jsem tak sklerotický, jak ty se jmenuješ? Povídá, hele, dokdy to potřebuješ vědět? No. Já jsem se vždycky domníval, že skleroza jako je součást, že to nějak kde se stářím, ale to je veliký umyl. Jeden můj kamarád, daleko mladší ještě nežli já, teda o hodně mladší, se odstnul najednou z ničeho nic na Petříně, teď tam sedí, pláče, najednou přijde mladý kluk, a co vám je, pane? Povídá, já mám nějakou krásnou mladou ženu. Povídá, proč za ní nejdete? Povídá, já bych za ní šel, já si nemůžu vzpomenout, kde bydlím. No a... jsou takový opravdu ze života, ale zajímavé je, že blbosti, to si člověk pamatuje jako slon. Já si pamatuju opravdu třeba 17 let, před 17 lety jsme se Šimkem dělali takovou úspěšnou scénku, jmenovalo se to Gum Game Plivink, rozhovor s mistrem světa plivání žvíkací gumy do dálky. A někdo to viděl tehdy z východního Německa, nějaký soudruh, a povídal, to byste mohli dělat v Einkessel Bundest, tak já pám, to by bylo bezvadný, tak mě přihlásili, německy neumím. Přihlásili mě k nějakému Němci, ten přišel, dostal ten text. Ten text zněl, já plivu závodně již 9. rok, ale v současné době pro vážné zranění jazyku jsem s aktivní činností musel přestat. Ale věřím, alespoň podle slov našeho sportovního lékaře doktora Ervína Fialy, že se během příštího měsíce k aktivnímu plivání vrátím a proplivu se zpět mezi naši elitu. Naučil jsem se to německy, posuďte. Ich spucke schon das 9. Jahre aktiv, aber gegenwärtig musste ich wegen einer ernstzunehmenden Verletzung der Tätigkeit aufhören. Aber ich glaube wenigstens nach den Worten unseres Sportarzt Dr. Erwin Fiala, dass ich im Laufe zum aktiven Sprüg zurückkehre. Tak. Takovouhle blbost, jo, to si pamatuju 15 let. Jména nic, ale tohle si prostě pamatuju. V životě na to za těch 15 let nepřišla řeč. A do mý smrti, pokud nás Němci neobsadí, tak na to řeč zase nepřijde. Ale
Víte, skleroza, on je to takový krásný, vděčný téma. Je to podnět, nebo prostě dává to takový nápady na krásný vtipy. Já jich znám teda několik a jeden miluju. O tom, jak ten dědeček s babičkou sedí doma a ten dědeček jde nakupovat a babička povídá, hele, dětku, napíš si to, nic si nepamatuješ. Dvě věci. Chleba a máslo. Ten děda povídá jako, že já si nepamatuju chleba a máslo, jo. Ta babička povídá, já tě znám, hele, říkám ti a radím ti dobře, napíš si to. Dědek povídá, já si nic psát nebudu. Odejde, praskne dveřma, vrátí se za půl hodiny pod paždí marů od kamen. A babička povídá, no to jsem přesně věděla, sklerotický dědek, já jsem ti říkala, napiš si to. Dvě věci jsem ti říkala. Kde máš kamna? Takže... Přátelé, to je asi tak pro dnešek všechno. A já vám slibuju, že pokud si zase na něco vzpomenu, tak já přijdu. Jo, ale prosím vás, ještě teď, na to jsem si vzpomněl, jak mě tady sem přivedl a uváděl ten, no, ten, jak to tady uvádí, ten, jak hraje ty vodníky. Víte, koho myslím? Ale Kuřátko, ale jak se jmenuje Kuřátko? Jak se jmenuje ten Dvořák, Pepa Dvořák, Pepa Dvořák. Jo, tak mě požádal, abych uvedl dalšího účinkujícího. Já jsem ho varoval, aby si teda o to jako moc nesliboval, jo, ale když jsem to slíbil, takže vážení a milí přátelé, dovolte, abych uvedl dalšího účinkujícího a je to... Jo, víte co? On někdo přijde. Okradli mě Lapkové, zloději, cičáci. Okradli mě, bože můj, chudáka, bez nohýho. Moje zlaťáčky, moje dukáty, moje všecko. To byly moje děti. Tak kvůli tomhle to ty herci hrajou. Je to možný. On dvě hodiny lítá po jevišti Pinožíce, aby si mohl takhle zdana říkat. Teda mimochodem, já mám peníze rád. Jo, taky, paní, víte. Jste viděl, jak se jí rozářeli oči? Já mám rád peníze. Mám já vždycky večer, víte. Večer, když přijdu domů, rozsvítím svíčku. Vemu kasičku, vysypuje děťátka moje, holátka malý. Z těch kovových si stavím sloupečky, z papírových si dělám domečky. Lidi, já měl zámky, já měl hrady a mám hovno. No, jako vy. No jo. Ale pozor, on není kumšt. No i když taky peníze vydělat, ale skovat je. Rozumíte, skovat je, ale skovat je tak, abyste je potom našli. Mě nějaký pabl poradil, abych je vrazil do hodin, do kukaček. To byl nápad, člověče, nám přišla náštěva. Já vyprávím, jak jsem chudej. Ono je 12 hodin, kukačka 12, která vyletí, v zobáku pětistovku a kuku! Ale já se nenechám bokrát. To vás ujišťuju, já to vyšetřím. Vyšetřím. Spolehněte se, vyšetřím. A všecky vás vyšetřím. A začnu odkrát, tebe vyšetřím, tebe vyšetřím. Tebe vyšetřím, ty už to stejně potřeboval. Všecky vás vyšetřím, všecky. Hele, další pána holení. Pojď sem, na tobě si smlsnu. Ty jsi čáku. Ty máš moje peníze, tebe napnu na žebřík. Kamaráde, že budeš mít střeva jak strunky. A vemu pilku a budu ti na ně hrát. O velvary, o velvary, kde jsou mé tolary? Ježiš, pardon. Co to kecám, to je pan Harpagon?
Osobně, mistře? Je, žádný vyšetřování, vás vyšetřovat nebudu, to je nesmysl, to bych si nedovolil. No, děkuju, svůj k svému, ano. A jenom jsem se tak chtěl zeptat, pane Harpagone, taky už jste v životě někdy něco čmajznul? Taky, že jo? Ano, lidi, my krademe, ale my s tím nesouhlasíme, víte? Pane Harpagone, publikum vás čeká. Jeviště je vaše, potlesk, velký potlesk pro mistra, velký komistra. Pane Harpagone, ukradte vám aplaus. Bože. Máš chviličku? Stvořil si moře chudáků. Já vím. Není to žádná hamba, ale nemohl bys udělat něco, abych měl takový big little majeteček. Kdybych byl rich man, kdyby, dám celý den bych dibi dam ručičkama nehejbal, aj schodni mi 2-3 sejfy, jabadabadabadabadabadabadam, dej mi k ním i dibi klíč, dej mi nést tíhu slova ryč, mít prachy. Stavěl bych vilu z římsama v bracích, fangle bych věšel na vikýř, svět žasby a závistí, zbled by i bílej dům. Mí schody krášil by tépich a koupelnu luft a mý hosty vozila by zdviš. Ta show by i vládě nešla na rozum. Oj. Kdybych byl rich man, kdyby dam, celý den bych dibi dam ručičkama nehejbal, aj schoď mi 2-3 sejfy, jabadabadabadabadabadabadam, dej mi k ním i dibi klíč, dej mi nést tíhu slova ryč. Já, Bože, ve snech vídám svůj ženu Goldu, jak mi tloustne po boku. Wife od Forda na dvě brady musí mít. Vím přesně, v čem bude krásná a co bude baštit, Richman má to ve boku. Golda musí císařovnou být. God, give me rentlache bez šol. To jsou však přízemnosti, k jádru pudla rovnou jdu. To úžasný bohatství, co nemá ani Rolling Stone. Mě z gruntu promění v tu ránu, rabínem moudrým se stanu. Kdo má prachy chytrý, je jak sám Šalamón. Jadadadada, jadadada, jadadada, da. Mé sny jsou ti snad proti srsti, já však praktik jsem. Kdo je rič, je Bůh pro tuhle zem. Mít prachy dnes měl bych, pane můj, v synagoze místo a tam u zdinářku modlil se. A v knihách učených vážně listoval. Vedl bych diskuse o tom, o čem ví všecko Talmud, skvělý je předpisem. Nic tě nestojí v něj věřit furt a dál. Oj, a dole. A kdybych byl a rich man, kdyby dam, celý den bych dibi dam ručičkama nehejval, aj schoď mi 2-3 sejfy,
Jaba daba daba, jaba daba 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 dam. Dej mi k ním i poslacenej klíč, dej mi nést ti u slova rič, daj mi zmany, ztrácím další den. Chtěj, ať taky jsem rič mé. To byli naši kamarádi z divadla Spejbla a Hurvínka. Toto je pan Igor Šebo. Dobrý večer. Ještě jednou vítám. Já mám teď za úkol uvést pana Horníčka, ale... Jak? To je radostná práce. To se nemusí kulmovat vítr, nemusí se vymýšlet nic. Prostě on přijde a je. Tohle už mi nikdy nedělejte. Já jsem vystupoval v těch listopadových dnech, kdy byly takový ty besedy s hercím, tak nehrálo se divadlo, že jo? Byl převrat, nebo co to bylo? A já jsem vystoupil ve Vinohradském divadle a Tomáš Töpfr, kolega herec, mě uváděl slovy: jdou s námi i naši důchodci. A... lidi vstali. Pak jsem byl v ABC, lidi vstali. Prosím vás, už to nedělejte, protože by se říkalo, že Horníček už svým vstupem vybízí k povstání. No. Hele, Igore, dospívá si písničku, která se jmenuje Rich Man. Já neumím anglicky. Ale přeložil jsem si to po svém, že to je bohatý muž, že jo? Ano. Nebo krátce ano. Boháč, rich man. Ano. Já to vyvozuji z toho, že znám pojmy sportsman, showman, businessman, jo? Ještě jich je víc těch jmenů. A pak jsem vydával v roli Čochtana Jana Wericha a to byl vynikající hustrman. Mirku, ale pojďme do Národného divadla. Ty jsi hovoril, že jsi velakrát viděl Wericha, ale ty jsi velakrát viděl Lakomce. No, hovoríme o Richmanovi, tak hovoríme o Lakomcovi, no. Já jsem dokonce v něm hrál v Národním divadle. To, ty jsi hrál ale syna. To... syna. Kleant. Kleanta, syna, to jsem ještě mohl hrát živý lidi. Já nevím, kdo Dvořákovi hraje Kleanta, se pak musím zeptat. Yeah. Nebo jestli tam vůbec má Kleanta, že? Dneska to divadlo klidně škrtne třeba. Možná, že ho škrtli, ano. Ale tebe, počkej, těba neškrtli. Mě neškrtli, bohužel. A kolikrát si to hrál? 300krát, já měl 3 různé tatínky. Stanislava Neumana, Ladislava Peška a Františka Filipovského. Já hrál pořád toho syna. Hmm. To se nedalo hrát. Pak po mně to hrál na Vinohradech Jarda Hanzlík. Říkal, měl si pravdu, to se nedá hrát. Počkej, jak to, že se to nedá hrát? No proč? Protože Molière, vynikající autor, psal ty starý dětky pro sebe. A ty vedlejší role, ty malý, ty dělal levou zadní. Ty mu přihrávali. Mu přihrávali. Ano, ano. Takže to se nedá urát. Ale to byla rola, v které tě prvýkrát viděl pan Wericha. A to jenom ještě řeknu, že mistr Eduard Kohout říkal Horníčku, to se dá hrát jenom francouzsky. To je tak rychlá řeč, že než lidi pochopí, že jste blbec, už jsou doma. Tak. No a na tuto roli se přišel ausgerechnet podívat Jan Werich, když hledal nového partnera. A někdo mu řekl, že bych to mohl být já. A on mě viděl napřed v nějakém takovém literárním kabaretu nebo tak. A pak šel do Národního divadla přímo tedy k prameni a vydržel celý představení. Což bylo vzácný u něj. On tam jednou byl na nějakém Čechovi a odcházel už po prvním jednání.
A šatnářka mu dává kabát a říká, už domů, pane Verich? Říká, ne domů, ale pryč. Takže to lakom se vydržel celýho, pak jsme si sedli na večeři spolu a on probral to představení od postavy k postavě, od postavy k postavě naopak. O každém něco řekl, moudrého, laskavého, veselého, humorného a o mně nic. Tak já jsem furt čekal, jako co bude. A potom už probíral i požárníky a uvaděčky, jo, chválil uvaděčky a tak. Tak jsem se osmělil, říkám, pane Verichu, nezlete se, já měl takovou tajnou zprávu, že se jdete podívat na mě. Co byste mě řekl k této roli? A on mi povídá, horníčku, to nebyla role, to byl potrat. Ale protože pochopil, že to není moje těsto, nebo jak on říkával, můj šálek čaje, tak hned ten týž večer mě angažoval jako svého partnera, takže za jeden večer mě odsoudil i osvobodil od mindráku a potupy. Takým velkým partnerem tvojím samozřejmě byl pan Verich, potom to byl pan Kopecký. A takým třetím byl pan Sovák. Sovák, ano. To byl zvláštní vynikající partner, který jsem miloval. Taky díky jemu jsem natočil jediný film, za který se dodneška nestydím a můžu ho vidět i v přítomnosti živých lidí. A to byli jednou dva Písaři. Ostatní své filmy nechci vidět, nevidím, odcházím, mizím. Ale byli jednou dva Písaři díky Slovákovi. Na ty jsem jako opravdu, nechci říct hrdý, ale s nimi spokojený. A to byl fantastický partner, protože on měl takový krátký smeče. On měl takový, my jsme třeba zastavili na zájezdě u nějaký hospody a já říkám, pane Vrchní, prosím vás, já bych potřeboval něco malýho zakousnout. A Slovák povídá, chyťte mu myš. Tak. Ano, ale... Ale kde se to točilo celé, ty To se točilo Písaři? V Roztokách, to je za Prahou. Tam je takový statek za Tichým údolím, ještě se projede Tiché údolí. Tam je statek, který vypadá velice francouzsky. A my tam jezdili denně půl roku. Režisér Roháč, Ján, řidič z Barandova, Sovák a já. A když jsme projížděli tím Tichým údolím, a to je pustina, to už jenom skály, lesy, vlci, pustina. A blížili jsme se k tomu hotelu Maximiliánka, tak vždycky někdo v autě řekl, hele kluci, co takhle v rychlosti ve stoje po ránu tři malý piva? Tak ten řidič už nás zajížděl, že už to... My tam přišli, dali jsme si, nikdo neřekl tři malý piva. Vždycky někdo řekl tři piva. Tak jsme stáli, pili jsme to pivo, že jo, po ránu. A ten vrchní jednou přišel, co tam byl asi po pátý, povídá, pane horníčku, jestli pak víte, že můj tatínek s vaším tatínkem sedávali v plzeňský Škodovce v jedné kanceláři. Já říkám, to je možný, táta byl plzeňák a vy taky? A říká, jo. Říkám, a vy jste kdo? A říká, jsem Hynek. Já říkám, vy jste Hynek? Člověče, nejen, že tatínkové sedávali v jedné kanceláři, ale my, vaše rodina a naše rodina, jsme jezdívali na celou neděli za Plzeň na bolevák, na kameňák, ty rybníky plzeňský. A říkal, tak to ne, to jste si teď vymyslel, to bych si pamatoval takovou věc, to ne, to vám nespolknu. Já říkám, to si nemůžete pamatovat. Vám byly 2 roky a mě 4. Ale já vám to můžu dokázat. A můj tatínek, šílený amatér, všecko fotografoval. Tak já mohu hned druhý den přinést fotku. Ze společného výletu Hynkovi a my na rybníce. No, on byl nejen nadšený, on byl dojatý, okouzlený. Prohlížel to 20krát. To je moje maminka. To jste vy ten malý, to je vaše maminka. To jsem já tady, to jsem já. To je sestřička malý. Znovu, znovu, znovu. My jsme si mezi tím dali ta 3 piva a 3 koňaky. A pak říkáme, no nedá se dělat, musíme točit, tak na shledanou zaplatíme. Měli jsme 3 piva a 3 koňaky. A on povídá, ne. Měli jste 3 piva, prosím. Ale ty koňaky jsou ode mě, za to, že jste mi ukázal tuhle fotku. Moc vám děkuju. Vrátil mi, my vyšli. A hned za dveřma hotelu Jirka Sovák mě praštil pěstí dozad a povídá, hledej ty blbčeny, těch fotek musíš mít víc.
cestu teď znám. Stačí dívat se chvilinku do modrých ohýků, do očí milovaných. A hned létám a znáším se, jako by vítr se zdych. To bylo, una muzika dolce suonava soltanto per te. Břehy jsou la lontana zasai è come il vento. A zdraví u slunce dávno zahnalo to. Che fa dimenticare chi non si ama. Jen se tu se mnou sluň a nekaž tu chvíli con te. A říkej la lontana zasai, že máš rád. La lontana sai, è come il vento che fa dimenticare chi non si ama. È già passato un anno ed è un incendio che mi brucia l'anima. Azzurro, il pomeriggio è troppo azzurro, è lungo per me. Mi accorgo di non avere più risorse senza di te. E allora io quasi quasi prendo a treno e vengo, vengo da te. Dámy a pánové, dnešní šance končí. Před námi jsou Velikonoce, přeji bohatou pomlásku a pište nám, posílejte své nápady, protože i vy máte šanci. Je, a nepřepínejte, klesne nám rating. A vy nebudete moct sledovat závěrečnou rekapitulaci. Mými dnešními hosty byly taneční a akrobatická skupina Torzo, Pavel Kožíšek a Daniela Maxová. Leona Machálková. Petra Janů a Marcela Holanová. Alberto Colucci. Helena Štáchová, Martin Klásek a členové divadla Spejblá Hurvínka. Igor Šebo a Jiří Toufar.
Jiří Krampol. A Miroslav Horníček. Pochopitelně nemohl chybět Mirek Varika. A Pepa Dvořák. Pepo, podívej, mám tady svou ty materiály. Já jsem tu sledoval, podívej, ta sledovanost, jo, rating, ale podívej, se velmi zajímavý. Když přišly holky, tak to stoupalo. Co stoupalo? No, do čísla, no. No a když jsme tam byli, tak to silně klesalo, teda musím klesat. Aha. Ale jinak ta sledovanost byla velmi zajímavá. Nevím, co nás sledovali. Je to i procent, to se dá procent? No, no, to byla v podstatě celková sledovanost byla asi 1,2%. Tak, to je dobrý. To mohlo být ještě horší? Ne. No mohlo, protože měli jsme štěstí, že začátku nás po večerníčko sledovali hlavně děti. Jo. A když jsi šla Petra Janu? Šla Petra, to stouplo. To stouplo. Všechny tatínkové se koukali a pak, když jsme zase holky odešli, jsme tam byli jenom a to silně kleslo. To silně kleslo. Takže mě důchodci usnuli. Ale se bude muset tím něco. No ale my nás sledovali, to je zajímavý, televize Prima a ČT2. Opravdu? No, tak jsme si tam nevysílali vůbec. Aha. Tak já nevím, jak to děláme. Rating nám asi ten pítlometr nějak zmizel. Tak já nevím, co s tím. Jo, tady nám posílají. Vy jste chtěli slyšet, co si říkáme? Nic. No,